Dámy a pánové, naším dalším hostem je Pavel Liška. Milý kolega Pavel Liška, herec, ale on není už jenom herec, on je teď vlastně taky cestovatel, v podstatě se dá říct. No vy už to děláte skoro jako profesionálně. No tak dělám to, co mě baví, jako, no. Jo, tak mě baví i divadlo. Já vím divadlo, ale to i na motorkách pak jezdíte všude možně na po Americe. No na motorce mě taky baví jezdit a cestovat mě taky baví, no. Tak jsem to prostě spojil. Spojil, no já vím a já to obdivuju. A nejvíc obdivuju tu poslední cestu, co jste dělal teď, teda jestli byla poslední, a to je ta nová Papua, nebo co, že jo? Papua Nová Guinea. Papua Nová Guinea. Tam totiž jako, jak všichni víme, tam byl poměrně rozšířený kanibalismus. Byl, už to nedělají. No hele, starýho psa novým kouskům nenaučíš. Občas si někoho dají někde bokem. No to ale jo, to no. někde na odlehlých místech. No, kde je Jarda, hele, oni tady nebyl. Ne, to je taková moje laická představa, no. Ne, oni se za to už stydí, oni o tom neradí mluví, protože my jsme natáčeli, tak jsme chtěli, tohle to je jako, že jo, téma vděčný, tak jsme to všude, jak jsme se ním přiblížili a získali jsme si nějakou důvěru jejich, tak jsme se hnedka opatrně na to ptali a oni nám řekli tak, že už bude brzo večeře. A tak jsme řekli, ale jako nemysleli jakoby tohle, že jo? Já jsem, už nemluv, budeme jíst. Nebo řekli, že nám ukážou vesnici, nebo prostě, ale my a kanibalismus ještě, my to víme a ještě jsme se tvářili, jakoby, že to není problém. Jako, jo, že vám to nevadí. Abych jim dal najevo, aby se neostýchali o tom mluvit, ale oni o tom fakt neradí mluví. No. Čijte, Pavle, měli bychom na začátku ještě říct důležitou věc, co to bylo za expedici a co jste ho tam tu přivezli. My tady z toho máme taky ukázku, že jo? Vy jste tam natočili celou tu cestu. Tady máme takovou krátkou poutávku. Jsme v životě nezažili. Podívej na můj prsteníček, co mám z toho jejich zdravení. Ta levačka, to se nezdraví. Tohle je pravačka. Tam jsem zase slyšel ty hlasy. Jseš kopyto. Ne, dej nejba. Co to meleš? Ale nano. Fakt nevím, že jsem mi něco mluvil. Ještě jsem ti to říkal, co to meleš. Which means get me wrong. No já si myslím, že si vymýšlím. Tak jo, dobře, vole. A co s ním normálně povídat? Jste čekali, že to bude tak se. Já už myslel, že mi je hrabe. Stingl mi sdělil, že by si přál, abych tam zůstal. No, o to víc to obdivuju, když to vidím. Je to krásný a já se přitom raduju, že jsem nejel s váma. Ne, protože to opravdu, to člověk musí mít určitou kuráž na to. Vy jste sice předtím byli 3 měsíce, nebo jak dlouho v té Americe střední, nebo kde? Ve střední Americe. No a tohle jste si vyrazili na 2 měsíce, nebo na jak dlouho? No, na 2 měsíce, protože jednak už tak dlouho spolu nevydržíme, to už jsme si vyzkoušeli, a druhá, no taky, že jo, máme ty děti, rodiny a... No, tak to nejde zas tak dlouho. No. No ne, ale tak vy jste přiletěli, nechali jste si dopravit motorky. No. Teď si sednete na ty motorky teda. No nesedneme, protože tam jako, že jo, tam funguje korupce, takže nám je nechtěli dát. Pak ještě kufr se nám ztratil. No, že jste si koupili znovu všechno, co jste si přivezli teda? Ne, tam nic nemají, takový ty motorky. No, zaplatili jste zaplatili jsme, aby vám to dali, no, to, co bylo vaše. Nejdřív chtěli 600 kino. Jakoby úplatek, on zaříkal, že jim to nedáme, a říkám, počkej, tak jim to dáme, a tak jsme řekli, že to dáme, a pak to 600 kino, to je jako krát jako 6, jo, takže to je nějaký pár. No a oni viděli, že jsme jim to řekli. To se jmenuje kino tam. Kino, no tam mají peníze kina. A když zjistili, že jim to dáváme, tak to pak zvyšovali a skončili jsme na nějakých, kolika tisících dolarech, jako nevím, myslím. No stálo to asi, no 1/4 milionu úplatek jenom. Na naše. Jako za to, že vám dají ty vaše věci? Jo.
No tak dobře, tak jste si vykoupili ty své věci, motorky. No ale to taky v tom měl prsty tady jako, v tom mělo prsty to, že jak jsme tam přiletěli a tohle to, proto to tady máme jako jo. No. Děli se nám tam prostě divné věci a já jsem říkal, ty týden jsme tam trčeli na tom hotelu, jo, než jsme se dostali jako k tomu Vojtěchovi na tu stanici biologickou a já říkám, hoši, vzpomněl jsem si, že mám tady prostě pana Stingla, protože my jsme tam zároveň hráli divadlo. Jo, já jsem koukal, Loutkový, že jo. No. A hráli jsme právě Loutkový divadlo o životě pana Stingla, což byl takový náš duchovní rádce a guru na těch našich cestách, mm-hmm. už na té Střední Americe. A s ním jsme plánovali i tu Papu Novou Gvineu, jako protože pro něj to bylo prostě, jako pro něj bylo nejvíc Papua Nová Gvinea. A když jsme se ho ptali, kam on by se ještě naposledy podíval, kdyby mohl, pan Boušek, tak on prostě se rozhářil, říkal Papua Nová Gvinea. Jenže nám umřel před tím naším odletem a tak my jsme ho tam vzali sebou, jo, a tady ho máme a hráli jsme tam jim to divadýlko o tom panu Stinglovi, jak on procestoval celý svět a jak skončil na té Papuě Nový Gvineji a jak tam se mu líbilo nejvíc, jako jo, a tady ho máme. A já jsem na něj zapomněl, nám se ztratil kufr, kde jsme měli rekvizity ještě na letišti, motorky nám nechtěli dát. Cesty úplně vynervované ještě tady. No prostě... No, úplně se mi to vrací, jo. My jsme tam byli 10 dnů a já jsem pak, a všechno se nám jakoby hatilo, jak to mám říct slušně, no. Jo. A já jsem pak říkal, ty hoši, já mám tady toho Stingla zavřený, on tady nemá vzduch. Já jsem ho normálně, takhle jsem ho vyndal, mm-hmm. jo, toho pana Stingla. A normálně do hodiny přišel mail od nich, že nám dají motorky, ať si pro ně dojedeme. Našel se kufr. Čili máte pocit, že tam došlo k nějakému spojení pana Stingla? No, jasně, pak se to opakovalo ty věci, jako tam. Tam jako ta černá a bílá magie na tom ostrově je jako hodně silná. A my jsme měli s klukama... silná, jak se to projeví například? No to se projevuje tak, že se tam praktikuje a že do určitý míry se tam ty věci dějou. A no. Mají z toho velký respekt i ti... Místní. No místní, to je samozřejmý, ale i ti třeba vědci... respektovaní lidi, kteří tam jako, co tam zkoumají, protože tam je největší, že jo, ta biologická pestrost, jako příroda, jazyková pestrost, etnika. Tam jsou ty kmeny, a všichni tyhle věci, po těch zkušenostech, co tam zažili, k tomu přistupují s respektem, jako. No a to bylo spojené právě s tímhle, s tím najednou, a děli se tam... Takže kdykoliv byl problém, tak jste vytáhl pana Stingla? Ne, pak jsem ho už... já jsem ho nechal už vytaženýho. Jo. To je důležitá věc, protože kdybych tam třeba jel, tak půjčil byste mě? Jo, já mám půjčil. Pana Stingla. Jo. Ne, kdybych tam jel, jakože bych si ho vzal sebou. No... Půjčte mi ho, můžu se podívat jenom. Protože si, já už bych na letišti dělal pozor. Jsme tady ze stavu. No ale vy jste jak kluci, jako vy jste jak ty kluci, jako to, protože ty my jezdíme jako těch a oni jsou úplně ti dva, já jim říkám šulini, jo, protože... Protože oni se chovají úplně stejně jako vy, jako tak ne, já. Že byste byl šulin, jako. Tak to nemyslím, jako jo, ale oni dělají... Ale částečně jsem šulin, jako. Teď jste se tak zachoval, no. No, no. Protože jste znevážil vlastně jakoby tu věc, ale i... Já ji neznevážil, já jsem vám řekl. Jo, ale dělal jsi si to z toho trošku srandu, jako no oni. Trošku, jo, abych se z toho nezbláznil. No. No, protože představa, že tam jdu takhle s Loutkou, tak to, kdybych to bral úplně vážně, tak můžu mít nějakou poruchu z toho, než to... Když si to trochu odlehčím, tak si řeknu, je to sranda, ale třeba to funguje. No, jenže kluci si taky dělali srandy, pak když se nám něco stalo, tak říkali, že to je náhoda, a pak když se staly náhody, které už nešly vysvětlit, tak mlčeli, jako. Jo. A bylo po srandě. A bylo po srandě, jako no, ale... A co se vám ještě stalo? No, my jsme si řekli, že o těch věcech nechceme jakoby aha, mluvit předtím, než to bude v tom... Než to bude v tom, protože pak si divák udělá jako, že jo, sám názor, ano. Co vlastně je náhoda a co náhoda není, jako to zmíněný je. Jasně, a my máme některé ty věci zaznamenané, protože my jsme furt natáčeli, my jsme točili dokument, jo, takže jsme furt točili, takže máme zaznamenané ty věci. No, tam... A vy jste navštívili nějaký kmen přímo? Jako? Jo, my jsme se chtěli dostat do těch odlehlých míst no. A
Chtěli jsme, aby jsme zažili nějaký. Abyste tam jeli jako sami nebo s nějakým doprovodem? My jsme chtěli navázat s nima kontakt. My jsme totiž, protože pro nás bylo důležité, aby jsme zaznamenali, protože to je jedna z posledních divokých míst na světě, ano, na té planetě, a my jsme chtěli vidět, jak žijou a přiblížit se nějakým. My jsme nechtěli tu země jako projet a jenom natočit, co uvidíme. My jsme chtěli s nima večeřet, pobejt, jako spát, ano, vidět, jak žijou, aby se nám otevřeli. Spát jste chtěli s nima? No, u nich jako. U nich, jo. A nějakou slečnu se tam poznal nebo někoho? No, jako tam pan Stigl, to už nám pan Stigl nám... To malinko vysypalo, ale já jsem se ptal, jestli nějakou slečnu jste tam poznali. Jako tak poznali jsme tam jakoby ty domorodce. To jsme... No domorodce, no tak to je jasný. A jak to myslíte, jako takhle, jakoby, hele, to je jako o život. Jako. To už... Jak to myslíte? Já se ptám, tak je to vždycky samozřejmě poznání. Pan Stingl, který byl velký milovník žen a tak nám říkal, jako budete tam pánové dlouho, kdyby to na vás cokoliv přišlo, tak nikdy se o nic nepokoušejte, jako v těch kmenech těch... To určitě odjďte do velkého města, jako jo, ale v těch vesnicích to vás podříznou, jako jo. Ano. A jo, to je... To je Zuzka. Ne. To byl takový zvláštní okamžik, to bylo právě v té Gorodce na tom festivalu a oni tam prostě... No tady jste vy, ne? Jo, to jsem já. A já si selfiečka nedělám, já to nemám rád, jo. No tohle není selfiečko, nebo je? Jo? Je, to jsem fotil já a fotil jsem to proto, protože... To je hezky. My jsme tam čekali, až nám dali pokyn, že můžeme zahrát to divadlo, jo? Protože tam se tam ty kmeny nastupují jeden za druhým a to trvá celý dopoledne, jich tam je to prostě nádhera. A já jsem se podíval a ona se na mě dívala a já jsem uhnul pohledem, jako jo, a úplně to vyrazilo dech a tak jsem si říkal, tak jsem se podíval na ní znova a zase jsem uhnul pohledem a ona se na mě zase dívala a pak jsem si říkal, tak teďka prostě jsem se na ní podívám a neuhnu pohledem a když jsem se na ní podíval, ona se na mě nedívala už. Mu se to prouhejbal, no. Ale pak se podívala a já jsem neuhnul a uhnula ona tím pohledem. Byl hezký den. No my jsme tam hrozně dlouho čekali, než nám dají ten pokyn, že můžeme zahrát. Jako to. Takže vy jste si mezi tím hráli uhejbanou takovou. No, a já jsem si pak řekl, jako, že pravděpodobně se už nikdy v životě neuvidíme, ale že na ní budu myslet jako celý život jsem měl pocit. No minimálně celou cestu zpátky. A fakt jsem si na ní často vzpomněl, ne, na ní, jo. A byste s ní nějak komunikoval? No ano, pak jo, protože já jsem si pak řekl, já jsem nabral sílu, jo, protože jsem takový plachej. A řekl jsem si, nabral, že... Nabral od pana Stingla? No taky na ní jsem si vzpomněl, že to nenapadá. A no, vzpomněl jsem si na to, že vlastně... že já jsem věděl, že na ní budu myslet, ale za rok tam představa bude rozmazaná a za 5 let bude už z ní jenom pára třeba. Ano. Tak jsem si říkal, tak si to selfie udělám a šel jsem za ní. A udělal jsem si s ní to selfie a jsme se představili, jmenovala se Ajka a byla z nějakého... A jak jste se představili? No já jsem jí řekl, že jsem Pavel. Ano, to si... To jsem si tak představil. A co na to řekla Ajka? Ona řekla Ajka. A vy jste usoudil, že to je její jméno? Já. Třeba to bylo Vítám tě? No, je to možný, jako jo. Ona taky třeba nevěděla, že to je jméno Paveliška. No, ale já jsem měl pocit, že víme, o čem mluvíme, protože víte to, ta energie, to nebylo jako obyčejné setkání, bylo to fakt jako výjimečný. A to prostě někdy člověk ví, ne, že to je, že to není běžný, jako jo. A tohle nebylo běžný, jako jo. Ale prostě rozešli jsme se, že jo, každej... Nebo jako... A takhle, vy, když jste si udělal to selfie, tak jste jí to ukázal? Ne, to jsem neukázal, to jsem hnedka schoval ten mobil. Já jsem byl rád, že jsem to vůbec, jako, že jsem to měl za sebou, že jsem to absolvoval, tohle a že jí mám do konce života, jako. No to chápu. No, protože to bylo fakt zvláštní, bylo to zvláštní. Někdy to prostě je běžný, to znáte, ne? A někdy to je zvláštní. No já takhle Ajku nepoznal leta teda. No. Ale rozumím vám. No. Paveliška!
To si vemte, Pavle. To si vemte.